Já vás zdravím, lidi. Máme tady neděli, což znamená stream. A Richarde, chci si ti moc omluvit, ale pokračování druhé světové být nemůže, protože druhou světovou jsme už ukončili. Kdyby se díval na poslední díl, tak jsme to celý dojeli už do konce na toho veterána, takže hold musíme počkat, než nám začne Star Wars Cosik, druhý díl, a tam to bude masakr. Lidi, já vás tady zdravím vás takhle v neděli večer u, nebojím se říct, pravidelného streamu, protože sakra pravidelné jako svině. Mělo by to být dneska na všech možných FPS a P a všechno možný. Můžete koukat i na YouTube, prostě úplně všechno, jo. Dělám, co můžu. Pořád to máme do těch veteránů, protože včera byl Mezinárodní den veteránů, nebo den veteránů, takže asi tak, jo. Tady někde nahoře kytička, jo, takže vlčí mák, chápeme se, rozumíme si. Hele, a děkuji ti, Richarde, za 50, čeho si. Aleši Sofine multiplayer. Hele, už jsme dlouho nehráli Darkest Dungeon a já bych teďka mohl jako udělat teoreticky hlasování, jo. Teoreticky bych mohl udělat hlasování, ale tyhle, jako vidět Stigura. Inkognito, já tě zdravím. Já tě zdravím. Prostě fakt jsem opravdu rád, že jsi tady. Lidi, v každém případě zdravím vás všechny, co jste došli. Mě se to pokazilo. Zdravím Aleše Sofina, Inkognita a Richarda, moje milované moderátory. Zdravím Stanislava Humra, Jiřího Hruška, Martina Bočka, Michala Tichého, Miru Muzika, Moniku a CZ, Pana Bleka, Taeska, Trejvise, Tygříčka i Vladce. Prostě zdravím všechny, co jste došli. A určitě nebudu sledovat nový dokument JK jinak, jako přiznám se, že na dokumenty o vrazích se nedívám, nebo respektive dívám, ale chápeme se. Jo, fakt to mě jako fakt to jde kolem mě. Hele, to jde kolem mě. Přemýšlím. Hele lidi, když 5 lidí hodí x-ko do chatu, tak dám straw pool, jestli hrát Darkest Dungeon a nebo jestli hrát v multiplayeru ten Call of Duty World War 2. Ale 5 lidí aspoň, když hodí x-ko do chatu. 1, 2. Což bude znamenat jenom straw pool. 3, 4. 4. Jedna, dva, tři, čtyři. Trašere, dneska je prostě herní stream. 5. Hele, 5 lidí. OK. 5 lidí. Takže stroupu. Protože jsou to, jak se to jmenuje. Demokrat, už jsem si vzpomněl. A jen tak mimochodem, dneska jsem zkoušel hrát ty XCOMy, jo, jestli náhodou, a furt to blbne lidi, furt to blbne, takže přiznám se, že mě to v celku baví ta hra. Tak, tady to máte. Tady je anket, ještě bych vám na ní mohl dít odkaz.
No, jako jo, no, jako je to přímá demokracie. Hele, mimochodem, jenom tak, dneska jsem se díval na video, díval jsem se na video od Benatara, lidi. A Benatar je prostě mladý youtuber, který není úplně blbej, jo? Aspoň z mýho pohledu, jo? Není úplně blbej. Nicméně musím teda říct, že ne každý video je normální. A tady v tomhle videu Benatar de facto kritizuje protidrogový spoty. Já vám ho kopnu. Když tak hašte tu anketu. A přiznám se, že teda jako absolutně nechápu. Jakube čau, Martine, čau. Kopněte někdo, prosím vás, tu anketu do chatu, jo, protože já jsem teďka, když teoreticky bych si to tady mohl, že jo, kopírovat, OK. A jsou z toho takový roztrpčený. Chtěl jsem mu tam něco napsat, ale to jako ty děti, co to sledují, by se na mě asi vrhli, takže jsem se na to vykašlal. Vzhledem k tomu, že tam většina komentářů bylo první a kdo bude do prvních 100 views a tak. Co to tady má, ty vole? Se pořezal při holení. takže asi tak, no. Takže asi tak. A kdybyste mu tam chtěli něco napsat, tak vám bránit nebudu. Jo, tak vám bránit nebudu. No, tigříčku, hele, když se na to podívám, 576 lajků, 14 dislajků, takže asi tak. Jo. Je fakt, že on prostě jede na ty děti. No. On prostě jede na ty děti. Ale myslel jsem si, že ne, no, tak trošku mě to zklamalo. Ale tyhle, kdo jsem já, bych soudil, že jo. Jak pak se nám vyvíjí ta anketka? Ty vole, 21 hlasů. 9 ku 14. Ty vole, 23 hlasů. OK. 2010, až bude tady nahoře 2010, tak to ukončíme. Carlos je kokot, ty vole. Vám se to nelíbí, ten Darkest Dungeon? Nebo, ano, tak jako asi někomu se líbí. Já jsem... OK. Se vám ukážu tričko. Jo, chápeme se. Jo. No tak, Martine, tak jako seš menšině, vypadá to. To jsou teroristický trika, ty vole. Millennium Falcon je teroristický triko. No hele, ještě půl minuty teda. Ještě půl minuty. Mandela Gassi, čau.
Ne, tak já si, jako jsme to, jak se to jmenuje, jsme demokrati lidi. Hele jo, takže... Takže asi tak. Já teda změním název streamu. Po delší době opět trocha krve, takže... Teďka vůbec nevím, co se stalo. Richard bituje, tyjo. Richard brutálně bituje. Je to tam. Hele, je to tam? OK. Hele, OK, jo. Já vám teda jenom jako něco ukážu, jo. Já už tady... to jsem vám nechtěl ukázat. Toto taky ne, tyjo. Tohle se... Jo, jako já už to tady mám nachystaný, jo. Ten Darkest Dungeon, jo. Jako... No nic, tak Darkest Dungeon teda vypnem. Takže už jsme v Call of Duty. Tady změníme taky titulek. Po další době opět trocha krve, OK. Takhle. Ty jako hobre, já ti jako řeknu, že mě to nějak... Teď se mi to tady úplně všechno rozházelo, tyva. Jo, dobrý. Dobrý. Není to dobrý. Takže moment, grafika, já to nechci ve full screenu. Window with no border. Jo, window with no border. Hele, tak. Takže pořádně chviličku mi dejte, tyhle. Dejte mi chvilku, já to musím nastavit. Protože tohle jsem teda jako připravený neměl. Presi čau! Tak, Call of Duty. Jo, OK. Takže přejdeme si sem. Trochu bych to mohl zesílit, že asi. No uvidíme, když tak to pak to slumím. Tak. Dobře no. Chtěli jste Call of Duty multiplayer, budete mít Call of Duty multiplayer. Vole. Tak, co to tady máme, tyva? News. Register today, vole. Customize your soldier. Host your division. Basic training. Field match. Soldier. To jsou asi já jsem asi Stigur, že? No hele, jdem field match, ty vole. Public? Asi jo. OK. Tak, já mám problém, že to mám hrozně potichu. Tomáši, čau! Tě zdravím. Ale musíme to zesílit, jo? V každém případě to musíme zesílit. Teďka tam žádný zvuk není, jo, jako buďte v klidu.
Tak. Tak, settings. Audio, aha. Tak, takhle třeba, jo. Tak jdeme na to, tyhle. Já jsem skopčák? Aha, nejsou skopčák. Dobrý, OK. Dobrý vědět. Tak jdeme. O bože, to bude pain, to bude pain. Oh shit. Hele, důležitá je zábava, jo, jako... Není důležitý, kolikrát umřem. Ale důležitá je zábava. Aha, jo, dobrý, dobrý, promiň. Promiň. Líbí se vám to, jo? Máte z toho radost, že něco takového hraju, jo? Je to hezký. Ty vole. Tak jako, začíná to být taky trošku monotónní, jo? Tak ne, že bych ho úplně zabil, ale... Tak se dají zbírat, ne? Ty vole. Jo, to musí mít hroznou radost, tyhle, že... Že prostě tady s něma jako hraje někdo, kdo to vůbec neumí asi, že? To nechce větší zbraň, tyhle, to jako není problém zbraně, jo? To je prostě čistě problém, že řekněme si, že nejsem. Že nejsem úplně hráč tady těchto her, tyhle. Ty vole, lidi, první kill, tyhle, první kill, hurá, hurá, hurá. OK. Lopata, ty vole. Neříkej, že jsem lopata, ty vole, jako. Ty vole, to přece není možný, ty vole, jako. Jako mě už to tady po 50. někdo zabil skurvenou lopatkou, ty vole.
No. Stigur. Jeden kill, 10 zabití, jo? Takže kill dead ratio 0,1, jo? No, prima. No. No. Inkognito. Pavle, myslíš, že bys dal aspoň jeden kill, kdyby měl tank? Hele, tak jako za prvé... Richard, já už mám najít všechny memorable. Jo, už jsem našel všechny memorable. Tak, jdeme na to, no. Tyba, tady toto už vidíte, jo, že tady jsou prostě takový jako jiní, jo, že ti už jsou trošku našlapanější než já, jo. Ty vole, to je hrozný, to je, jako já to fakt neumím jako lidi, já to prostě neumím. Já to prostě vůbec neumím. Tak dobrý, hrajeme zase za spojence. Nechám tady to. What? Ty vole. To bylo poměrně hodně. Teda. OK. Ale když tak jako můžete mi říkat, co dělám špatně, jo? Jako, ne. To je asi blbost, jako mi říkat, co dělám špatně, ale... Jako aspoň nějaký drobný rady, jo? Haha! Dva killy! Double kill, lidi! Já dělám špatně, že to hraju. Ty veď, on měl oblečenou naši uniformu, ne? Ale máme třetí kill. Ty vole, oni už mají optiky a takovýhle věci, ty vole. No to prostě... Řekněme si, že jako nejsme na tom tak dobře s vybavením, jako... A jako v pohodě, jestliže jsme tři zabili. Ty vole, to skore 12. Vidím, že to je tým Stiguru, jako. Hardpoint is secure. Přiznám se, že ani nevím, jakože co si hardpoint secure a takovýhle keci. Vůbec nevím, o co go, jako jo. Vůbec neznám ty mapy třeba, jo, což jako asi není potřeba.
vůbec nevím, kde jsou nepřátelé. Enemy care package observed. Stop there, resupply. New hardpoint. Move out. Hardpoint's getting overrun. Need reinforcements. See, they just have the hardpoint. Na to by bylo dobré, no, ale... Enemy flak incoming. Found all aircraft. C2-104, náš tým zcela evidentně nevyhrává. Hele, ale můžete si za to sami, chtěli jste to. Hardpoint is in enemy hands. Jsou nepřátelé. Jo, jo, jo. To mě potěšilo. Máš se dívat nahoru, blbče. To byl jediný, který tady proběhne, ty vole. Jdem bojovat, ty vole. I got him. Recon searching for targets. Hardpoint's getting overrun. Need reinforcements. Hardpoint in allied hands. Hardpoint is getting overrun. Need reinforcements. Party strike inbound. Find cover. Dropping ace on bomb. Mají obarvený zbraně, ty vole, takovýhle věci, ty vole. Ježiši Krista. Ty vole, ne. To byla škoda. Toto mohlo být plno volných kilů, i když nevím, jestli to byli naši, jejich, who cares. Wow, máme level na zbraň a máme rank, lidi. To nám to ale jde. Recon aloft. We have eyes in the sky.
Ale musím ti říct, Inkognito, že nějakým takovým zvráceným stylem mě to baví, jo? Běží tady někdo asi ne. Že by tady někdo mohl běžet, tady jsme jednoho už lovili, jo? Sniperský hnízdo tady tohle. Fighter aircraft ready. Call for a strafing run. Hardpoint is secure. Jo, tady chvilku pobudem. Recon airborne. Hardpoint location confirmed. Enemy holds the hardpoint. No, situace nevypadá moc dobře. 141 244. Tyhle, to je stejný debil jako já, ale... OK, nevyhráli jsme. Ale máme 11 kilů a 13 smrtí, což je prostě úplně špičkový. A jsme na 6. levelu, což znamená Private First Class 2, což nevím, co znamená, ale je to úžasný. Což znamená, pozor. Jo, to je hrozný, vole. OK. A soldier. Počkat, toto si chceme... Jo. Jo, teoreticky bychom teďka měli mít... ten zaměřovač na pušku, jo, což by bylo úplně fenomenální. Tak zas tak fenomenální to není, ale budíš. Každopádně hrajeme teďka za skopčáky, ty vole, s nějakým divizním, ty vole. Jo, OK. Capture the flag, ty vole, tak to chápu. Proč tam jdu první? Ty vole, fuj, to jsem se lepil.
To je náš nebo jí? Jako musím říct, že ty uniformní mě hrozně matou. To je, ty vole, to jako jak mám vědět, jako kdo je kdo, ty vole. Jak mám doprdele vědět za... To asi blbost, že tady chodit. To je úplná blbost, vole. No dobrý, jo. Tak jako zkusil jsem to, hele. Asi bude lepší jako Bčko. Střílej po všem, co se hejbe. Mandeglasy, díky za naprosto perfektní radu. Tak jdem na to, no. Ty vole, jestli tady tohle kapnu, tak se poseru už smíchem, ty vole. Ty vole, jo? Ale tady prostě se zapikuju a seru na všechno. Ne, zapikuju se tady, kašlu. Ty vole, Borec na to měl úplně jiný názor než já, ty vole. Útoč, ty vole, jdeš na opačnou stranu. To není dobrý. What? Jo, aha. Taking B. Securing Beta. Teď musím přebíjet, zrovna teď, ty vole. Ty vole, ten hajzel tam.
Jo, jasně, pojďte na mě, ty vole, se skoupama, tak. What? Co to kurva je? Half time? Co to je? Jo, jakože zhoda. Domination. Okay. Move out and take position. Hostiles inbound. With Anton. Hold Anton. Enemy control C. Jo, teď se asi jako... Kemper hnusnej, ty vole. Stůj, stůj. Kurva. Nepostoje a nepostoje. Musíme bojovat, to takhle jako, takhle to nejde, ty vole. Nevím proč, ale prostě musíme. Tady by měli běhat, ne? Jo. Werfe Granate! Securing Werfe! Ups. Kdybyste chtěli vidět hru, která mi vážně nejde, tak je to třeba tadle. Wow. Taking B. Přesně, ty vole. Přesně, když už se člověk rozehraje, tak co? Tak ho zastřelí. Taking B. Taking C. Where's the hay bales? Budu tady čekat na to, až někdo zabije? Asi jo. Tak jsem počkal prostě. Ach bože.
Nedá se říct, že bych ten týmům, s kterýma hraju, nosil štěstí. To se jako říct nedá. Pětku 19. No. Wow. No. Increase headshot damage, vole, no, to si úplně nejsou jisté, jestli já někdy dosáhnu na nějaký headshotu, ty vole. No. No, pořád vás to ještě baví, lidi? To je hrozný pain, ty vole. Fakt bych akorát slyšel, jakou byste doporučili tu... Move out! Eliminate the enemy. Jako byste doporučili tu strategii pro mě, jo? Přes celá evidentně, možná jste si toho všimli, ale jako vůbec mi to nejde. Stay wary. Pick your shots. Tady se jako budeme hledat, nebo co? We have the momentum. Tady mě 100% někdo zastřelí ze zadu, jako jo. S tím tak jako nějak počítám. Zkusíme si najít jiný okno, vole. OK, tady zakempíme. Oh, teda ty vole, Richarde, ty dneska nějak to bituješ, ty vole. Ale prostě seru na to, tady se skovám a prostě... Jo, dopadlo to přesně, jak jsem předpokládal. Jo, pěkně. Pěkně.
Ty vole, to je humus. Jako nic, zatím nic. Ale to nevadí, víš se co? To se říct, my se nevzdáváme. Ale my prostě nabíháme na nepřátelské bajonety. Enemy bomb incoming. Get to cover. Ty vole. Ta hra je fakt zlá jako. Jako musím říct, že třeba Word o Warship nebo něco. Aspoň něco. Že War of Warship a tak jakože v celku, že není tak jako, že bych tak jako úplně byl v prdeli z toho. Jo, že tam jako občas dokážu občas dokážu někoho zabít. Tady teda jako ani ne. Tady prostě ne? Enemy counter recon observed. Ground our aircraft. Tyhle, ten má krásný mířidla, ty. Enemy care package observed. Deny them their resupply. Enemy counter recon observed. Ground our aircraft. Tak jako říkáte, co tam ten skopčák dělá. A on tam nachystal bobitrap na mě, ty vole. Enemy recon aircraft in the air. Enemy paratroopers surrounding us. To je to, co mi chybělo. Enemy paratroopers, ty vole. Aleši, čověče, jako multiplayer asi v Battlefrontu, jo, protože tam je to aspoň něco, jako jo, když to tohle je prostě pain. Já nevím, co toto je jako za to. Proč tady tohle nikdo nezabije, ty vole?
No, přátelé. Přátelé, jako dobrý. Dobrý, fakt jako dobrý. Ale teda jako ne tolik, jo? Takže... Máme 9 hodin, jo? 1:13, jo? Prostě. To úplně není to, co bude, co jako byste chtěli, jo? Leave lobby, yes, vole. Tak, hele, podíváme se schválně jenom tak jako... Jo, dáme si tady helmu, vole, speciální. Vůbec nevím teda, co jsou tady ty další věci, jo. Ale tak jako nějak mě to... What? Přesně nevím, na co jsou tyhle věci, ale tak to mě tak celku nevadí. No. Už máme tady na čtvrtý úrovni Levisa. Mohli bychom si odemčít MG15. Potom máme teda... tady je to podstatně víc, ty vole. 15, rank 31, 45, 52, major generál. Jasně, určitě. Tak to určitě, co tady, vole. Ach, bože. Airborne, ti mají co, vole. MP40, vole, prestiž, vole, to asi nebude nějaká bedna nebo něco. No. Jo, tady ještě expediční, jo, ještě tady to je sniper vlastně. A tady to jsou ti Francouzi, no. Jo, máme nějaký 4 tuflíky, že můžeme odemykat, ale to mě... No. Hele, upřímně řečeno, 9 hodin, hodinu jsme si zahráli tuhle našlapanou hru, takže si říkám, že si dáme ten Darkest Dungeon, lidi. Protože ty vole, tohle je prostě pain, ty vole, pro mě, jako. Jak to vidíte? Proč mě toto chce pořád vyměnit tu helmu, ty vole, to nechápu. Jo. Win match, ty vole. Dobrý. Nerozumím. Proč tady, ty vole?
A jako nechápu, proč to pořád mám. Jo, pozor, my jsme komplet nějaký orders, ty vole. Dostaneme reward, pozor. Hele, já vám schválně ukážu, že ne ve všech multiplayer hrách jsou úplně marný, jo? Comment fellow soldier, vole. What? Máme... Oh! To nevím přesně, co se stalo teďka, jo, ale super. Tak to se mě... Remember your objective. Okay. Jak byste si přeložili comment a fellow soldier? Adolfoune, pravdu máš. Ovšem my teďka můžeme mít tuhle helmu, ty vole. A tu helmu chceme, protože jako... Ty vole, ty zombie jsem ani nehrál, čověče. To vůbec nevím, co je. Spadla mě hra, ty vole, to je super, vole. No, a je to. Takže... Ty vole, teďka nevím, co se děje přesně. OK. To je nějaká divočina, ty. Hele, Adolfoune, ta krajinka v pozadí je jedna silnice, co jsem stavěl. Jo, to je jako nějaký datadisk, ty vole. OK. Zkusíme to. Zkusíme zombies, ty vole, Aleši, ty vole, jestli opět dostanu do držky, ty vole, tak welcome no Nazi zombies. Play pro rock? Ne, nechci, ty vole. Enter. No, kostum. Oh, shit. Vole. OK. Dobrý, to nebudeme řešit. Public match, final rake. No, to je přesně to, co chceme. OK, Stigur, ty vole, proč vypadám takhle, ty vole? Select character. Jefferson? Co to je, ty vole? Drostan. Marie. Ty vole, teďka vůbec nevím, co dělám, jo? Ale...
Ty vole, ne, ty vole, tak jako ne, Jeffersona chci. Nebo ne, kecám, Drostana chci, tak. Tohle jo, prostě toto je přesně ten člověk, s kterým se chci vydat na lovení zombí. OK, vůbec tomu nerozumím, jo, vůbec nevím, co dělám. A proč nejdeme hrát? Jo, já a dvě holky, dobře. Už to mám, enter, select, vole. Tak pojďme, jo. Hele, Adolfune, já se bojím pořád, jo, takže to je úplně v klidu. Co mám udělat, jako ready up? Ready up, jo. Asi. Offense. Ne, já budu offense. Dobře. Dobře. To vypadá dobře. Je mi podobný tady ten borec. Hm? Když se podíváte, jo? No, taky. Musím teda říct, že ty zuby má možná lepší než já. No, to je jedno. OK, OK. Harder. Man de Lagasse, hele, je to o ničem, jo, jako, zase to není taková bomba, jako, je to hrozně přeceňovaný, jo. OK. Co budeme dělat? Tak běžte první. Musím říct teda, že... Dobra, jak to dělají s těmi lopatkama, lo? Kurva dělají s těma lopatkama, ty, já chci taky lopatku. Kam jdou? Kam do prdele jdou? Mhm, tak nic. Něco mi říká, že bychom se neměli rozcházet. OK. Já mám strach, abych nezranil tu holku, ty vole. Mají všichni ty lopatky, jenom já nemám lopatku, ty vole. Já jdu tady s tou holkou, ta mi přijde taková jako rozumná. Já vůbec nevím, co dělají tady jako, jo, prostě mi to přijde, že to má nějaký hlubší smysl, jak tady pobíhají. Oh.
Já se tady vždycky s ním mám hrozně rychle, hrozně dlouho, ty jako... já nemám náboje. Ty vole, kde jsou všichni? Do bunkr, jo? To mi přijde jako fenomenální nápad, jo. Fakt, vůbec nechápu, proč já mám 3000 bodů a oni mají jako tak málo, tyjo. A jako, neříkejte mi, že já to hraju dobře, jako, to byste mě fakt hrozně pobavili. Ty vole, ty vole. You must be Klaus's friend. The allies you hope to escape with. You are too late. I caught the traitor just before you arrived. Tyhle, ta holka zase chcípla. Proč pořád jako... They wouldn't stay down. Dead means dead, Jakob Shites. Bloody hell!
Tak Stigurek taky umřel. Stand up, soldier. Cutting it close, don't you think? Takže musíme si dávat větší pozor, jako. Protože to není prdel. Proč jsem furt chodí? Co tady je? Wow! Ne, to nechci. Ty vole, kde jsou ostatní? Kde jsou ostatní? Kde je ta munice do toho? Tady je ta munice do toho Garanda. Kde jsou všichni zase? To je, proč jsme tady jenom tři? Sakra. Ah!
fucker! Tady se to asi posralo. Have some of this handy electrical MacGuffin. Watts, amps, fucking full of joules. No. To není reální zbraň. Ty vole, oni nesou jako bombu, jo? Nu? Ale že by to teda bylo nějak ultra zábavný, to si teda taky říct nedá, jako si přiznám. Ty vole, cože? Cože?
pokračujeme ve hře. Se to líbne, nevíte? Sám, tak asi je na to taky potřeba nějaký skill jako. Ty odhadu bych přežídat Alfouna. Borec to zvládl až do... Jo, on to jako evidentně, ty vole, evidentně zasraně umí, ty vole. Fancy. Looks like we'll need to reroute the power to get through.
Asi mu to nebudu kazit, tyhle. Jak z toho mám vyjet, tyhle? To je tady vyběj. No. No. Nevím, no, jako přiznám se, že teda tohle mě moc nenadchlo, no. Tady to je úplně stejný princip, koukám. Aspoň tohle, ty vole, kdybychom tam měli. Tohle by bylo krásný. Tohle. Browning Automatic Rifle. No nic, lidi. Hele, jako... To fakt jako... To mě moc nebavilo, no. To mě moc nebavilo. Kolik je, tyva? Půl desátý?